Fox Dog. Máme tu nejlepší hráčku Židenic, Oksanu Matějevu. Oksano, co by si řekla k našemu utkání? No, řekla bych, že drželi jsme tyto 60 minut a že z tohoto zápasu odneseme všechno, co nám šlo. Že měli jsme tyto okamžiky a musíme to proměnit, prostě tyto šance, že to máme a že chceme bojovat dál. Ano. A že to nám půjde. Dobře, zítra vás čeká opět složité utkání. Myslíš, že budete muset něco zlepšit konkrétně oproti dnešku? No, myslím, že ano. Budeme se snažit proměňovat svoje šance a taky odneseme bojovnou náladu. Máme tady trenéra hostujících, Jiřího Vidvaře. Jirko, jak jsi spokojen s dnešním utkáním? Tak samozřejmě podle výsledku nemůžu být moc spokojen. Čekali jsme, že potrápíme soupeře víc. Bohužel dneska nám to nevyšlo, drželi jsme se za začátku docela. Ta obrana nebyla špatná, bohužel asi v té půlce zápasu tam byl prostě zlom, kdy jsme dostali 2-3 rychlý góly a už to bylo špatný. No. A v čem myslíš, že byste měli zapracovat do zítřejšího utkání? Těch věcí je určitě spousta, samozřejmě, protože Bohemka je jasný favorit do té série, ale máme před sebou minimálně 3 utkání, takže pro nás samozřejmě spousta zkušeností. Je potřeba pracovat na spoustě věcí, jo, takže my si zítra uděláme nějakou další poradu, řekneme si, co nám všechno nešlo a zkusíme se to do zítřka vylepšit a budeme se prát dál zase. Ještě předtím, než jsem věděl, že budete hrát proti Bohemce, byl to zrovna super, který byste si přáli ještě před finále, nebo ne? Tak upřímně řečeno, tam moc není na výběr, ta první trojka je hodně silná. Tam nebyla moc velká šance, že bychom dostali někoho jiného, no jestli bychom hráli s Arbarentem nebo hrajeme s Bohemkou, tak pro nás není zase takový rozdíl. Je to pro nás dobrý, že prostě získáváme zkušenosti v těchto zápasech s těmi silnějšíma soupeřema, ale je to asi jedno. Dobře, a ještě mám tebe menší otázky. Jak se v Brně koukáte na nový hrací systém, který schválila ligová komise, že se bude hrát každý víkend? Já se přiznám, že my jsme to v podstatě nějakým způsobem s vedením klubu ještě neprobírali, chtěli jsme se soustředit na ten závěr té sezóny, teďka nějakým způsobem to budeme řešit, budeme to probírat s hráčkama. Osobně můj názor je takový, že ze sportovního hlediska je to správně. Jo, samozřejmě spousta názorů hlediska finančních a nějaký náročnosti pro kluby tam určitě jsou, to je prostor prostě k diskuzi, ale za mě říkám, že ze sportovního hlediska je určitě správně. A ještě ta druhá otázka, jak ty osobně se koukáš na myšlenku superfinále, které nás letos čeká poprvé? Já si myslím, že ten projekt je určitě zajímavý, že to je dobrý nápad a snad to přitáhne lidi i na ženský florbal.